Honza Matoušek a Matěj Chaluš, tvář minulého ročníku a tvář současného ročníku nebo toho, který nás čeká, tak Honzo, proběhly už nějaké diskuze, třeba rady, co by měl Matěj všechno zvládat? Tak samozřejmě, ale Matěj už ode mě dostává rady vlastně i z minulého působení v Příbrami, i od doby, co jsme tam hráli spolu v 19, takže já ho mám trošku pod rukou, takže to zvládne v klidu. Jak tomu máme rozumět? No, zatím se mi úplně nedaří využívat jeho rady a nevím, jak tomu rozumět, musím se ho na to zeptat ještě. Fajn, a kromě, nebo respektive pokud tedy zmíníme právě Ondrášovka Cup, tak to, co od toho čekáš? Takže uvidím plno talentovaných dětí a to vlastně já mám rád práci s dětma, takže na to se hrozně těším. No Honzo, když jsi je vydával v tom minulém ročníku, tak vracel jsi se třeba ještě v hlavě taky do těch kategorií, které tady právě ty zápasy hrají? Přesně tak, já už jsem to říkal při rozhovoru předtím a když jsem viděl ty kluky, tak vlastně jsem si vzpomněl na to, jaký to bylo dřív, když my jsme hráli tyhle turnaje a je to krásná vzpomínka, protože dřív ten fotbal jsme prostě na každý zápas, na každý trénink jsme se těšili. Neříkám, že teď ne, ale přeci jen to už jako práce a není to jenom jako zábava. A Matěj teda zvládne to, tu roli? Já věřím, že jo, tak on kapitán 21, tak zkušený hráč, takže určitě to zvládne. Těšíš se? Těším se moc.